Ahoj, tady Daniel. Rád bych vám tu dnes představil jeden velmi zajímavý koncept, který nám odpovídá na otázku, proč se soudíme dle názoru druhých. Je to z toho důvodu, že to, kým jsem dnes, není to, kým já si myslím, že jsem. Není to ani, kým ty si myslíš, že jsem. Já jsem tím, kým já si myslím, že ty si myslíš, že jsem. Pojďme na to ještě jednou. To, kým já jsem dnes, není to, kým já si myslím, že jsem. Není to ani, kým ty si myslíš, že jsem. Já jsem tím, kým já si myslím, že ty si myslíš, že jsem. Tento koncept vytvořil americký sociolog Charles Horton Cooley a vyjadřuje, že člověk si buduje své mínění o sobě tak, že se snaží pohlížet na sebe skrze vnímání a oči druhých. Podle Cooleyho jsou pro formování osobnosti nejvýznamnější takzvané primární skupiny, do kterých se řadí například rodina, skupina vrstevníků, sousedi, učitelé a další. Jinými slovy tedy vnímání sebe odvozujeme značně od toho, jak nás dle nás vnímají druzí. Pokud si tedy někdo pro nás důležitý myslí, že jsme chytří, tak si to také myslíme a máme díky tomu větší šanci se opravdu stát chytřejšími. Pokud si myslíme, že si někdo o nás myslí, že nejsme například dost hezcí, tak si nepřijdeme dost hezcí a máme větší šanci, že se nám sníží naše sebehodnota. Vzpomeňte si, když jste si mysleli, že vaše první láska v dětství, tak si ji na vás něco líbí či nelíbí. Mnoho z nás pak měnilo dle tohoto očekávání, dle tohoto přesvědčení sami sebe a někteří to dokonce definuje dodnes. A potvrdilo se to i na studiích. V jedné studii za 70. let prokázali, že učitelovo očekávání ovlivní výsledky dítěte. V této studii konkrétně výzkumníci dělali žákům IQ testy a následně bez ohledu na jejich výsledky přiřadili žákům náhodná čísla, bez toho, jak dopadli v těch testech. Učitelům děti s nejvyššími náhodnými čísly byly představeny jako ty nejvýjimečnější. A tak se k ním učitelé vědomně i nevědomně takto chovali. Po téměř roce se tento test opakoval. A tito náhodně vybrané děti se oproti těm ostatním tak měli nejvyšší nárůsty ve výsledcích oproti předchozímu testu. Jelikož se k ním chovali jako učitelé jako k výjimečným, tak se výjimečnými opravdu stali. Ačkoliv v dětství s tím, jak nás vnější prostředí tvaruje, ať už výhodně nebo nevýhodně moc neuděláme, tak v dospělosti je to velmi nevýhodný model chování a je velmi nevýhodné takto žít. Můžeme si tak na základě očekávání společnosti myslet, že jsme například příliš tluští, příliš zhubení, příliš svalnatí, příliš malí, příliš zdraví. Někdo vás vždy označí nálepkou příliš něco. Taky neposlouchejte. Nesuďte sebe dle nálepek, názorů a omezení druhých. To nás v prvé řadě donutilo si začít nasazovat masky a nebýt sami sebou. Raději se zaměřme na sebe, na svou autenticitu a na to být nejlepší verzí sami sebe každý den. Děkuju, doufám, že se vám toto video líbilo a budeme moc rádi za komentáře a sdílení. Mějte se zatím.